se a naši vem, dej, ať z víry moc uplyne, ať je moudrým vládařem, hajme věrně, trůnuj jeho proti nepřátelům. A když třeba z ochotností v boj se dejme statečně, na paměti vděčně mějme slavu vojska. To byla pozorovací stanice v Chrudimi, vojenská pozorovací stanice, která byla založena v listopadu 1914 a tam měla v podstatě karanténní funkci, byli do ní přímo z fronty dováženi vojáci, kteří měli nějaké zranění nebo nějaký neduch, byli několik dní pozorováni a pokud se u nich neprojevila nějaká infekční choroba, tak byli potom odvezeni po několika dnech, pokud jejich stav umožňoval, do rezervních nemocnic, kde se tím jejich zraněním nebo neduhem lékaři vlastně dlouhodobě zabývali, snažili se vyléčit. Bohužel stav některých takto dovezených pacientů neumožnil transport a v některých případech právě zemřeli. Pro ně potom bylo potřeba vymezit nějaké vojenské pohřebiště, a to právě byla využita vlastně nově otevřená část hřbitova za kostelem Povýšení svatého kříže, která byla vlastně čerstvě vysvěcena. Vysvěcena byla v květnu 1914, takže vlastně první pohřbený voják tam byl uložen v březnu 1915. A od té doby vlastně to pohřbívání tam probíhalo. Náboženské vyznání pohřbených je stejně pestré, jako byla pestrá habsburská monarchie, takže v Chrudimi najdeme pohřbené katolíky, těch je jednoznačně nejvíc. Například přímo u kříže je jich na 201, bych bylo pohřbeno 211, ale potom ta data hovoří o tom, dostupná data hovoří o tom, že u kříže bylo pohřbeno i 26 řecko-katolíků. Rakousko-uherská armáda dbala na to, aby obřady byly, pokud to bylo trochu možné, technicky proveditelné, aby probíhaly v ritu toho náboženství, toho dotyčného pohřbívaného. Takže římskokatolíky, řeckokatolíky pohřbíval řeckokatolický polní kurát, který sídlil přímo v Chrudimi, vedl vojenské matriky, do kterých ale zapisoval zemřelé všech vyznání. Nicméně pravoslavní zemřelí, u kříže jich leží 23, tak ti byli pohřbíváni podle pravoslavného ritu, jezdili sem vlastně pravoslavní polní kuráti rakousko-uherské armády, z Pardubic, někdy z Litoměřic, někdy z Josefova, podle toho, jak to bylo technicky proveditelné. V Chrudimi bylo ale pohřbeno i 7 muslimů,
U kříže jich leží 6. Tyto pohřby byly provedeny v duchu islámu. Obstarávali to polní imámové rakousko-uherské armády vlastně od zabrání Bosny a Hercegoviny. Po anexi Bosny a Hercegoviny se musela rakousko-uherská armáda vlastně vypořádat s tím, že spousta podaných, to jest rekrutů, takže vojáků, měla vyznání islám a na to musela reagovat i ta duchovní správa, takže rakousko-uherská armáda měla polní imámy. A samozřejmě lidé bez vyznání, ti byli tedy pohřbeni, nebo jeden případ je také na hřbitově za kostelem Povýšení svatého kříže. Evangelíci ti měli svůj vlastní hřbitov, že 18 osob evangelického vyznání je pohřbeno na evangelickém hřbitově. Židé ti měli také svůj hřbitov, takže 5 zemřelých osob židovského vyznání leží na židovském hřbitově. V případě evangelíků řídil obřady vlastně chrudimský duchovní evangelický. Ty židy vlastně zaopatřoval heřmanoměstecký rabín. Byl vlastně nejblíž, takže technicky to bylo nejjednodušší. Víme, že nakonec podstatná část těch muslimů vlastně s chrudimi odcestovala, kde oni jsou. Myslíte po ostatku muslimů? Tak, ty ostatky muslimských vojáků se nyní nacházejí v mauzoleu v Jindřichovicích, je to v okrese Sokolov, kam byly v roce 1929 soustředěny ostatky. Iniciativa vznikla na městě, protože hřbitov je sice v našem majetku, ale spravuje ho město, ale ty válečné hroby jsou jedinou výjimkou, kdy my musíme se v tom angažovat a rádi, protože myslím, že je to potřeba, aby to místo dostalo důstojnější podobu. Ale ta iniciativa byla z města, které nám pomohlo také získat dotaci z ministerstva obrany na opravu toho válečného hřbitova přes 1 000 000 korun a také samo město ještě částí tu opravu dotuje, protože v našich možnostech to není. A tak se těšíme, že v listopadu by mělo dojít k otevření toho upraveného vojenského pohřebiště. Budou tam zachovány některé ty věci, ale budou tam nové cesty, sadové úpravy a budou tam také desky se jmény těch pohřbených vojáků. Takže takhle to vzniklo ve spolupráci s městem a ministerstvo obrany tedy nám k tomu také přispělo velkou částkou, takže věřím, že se to dílo podaří. Nebude tam žádný památník,
nebo pomník už vůbec ne. Víceméně to místo bude upraveno v tom rozsahu, jak je, i ten kříž tam zůstane. Takže doufejme, že výsledek bude dobrý a důstojný s ohledem právě na ty lidi, kteří trpěli, ať bojovali pod jakýmkoliv praporem, tak pořád to byli lidé, kteří taky měli svůj příběh, a tak na ně se především také chceme zaměřit a jim vyjádřit takhle tu úctu posmrtnou. Pane Cítkane, kdy bude možno ten památník navštívit, kdy bude slavnostní otevření nebo otevření toho pietního místa? Chceme, aby to bylo 11.11.2014, takže 11. listopadu už by všechny práce měly být hotové a všechno zúčtováno a mělo by proběhnout slavnostní otevření toho místa. K tomu se snad dá říct jedno jediné. Každý voják, který je vyslán svojí zemí do jakéhokoliv válečného konfliktu, chtěl žít. Každý voják měl doma své příbuzné, známé, lásky a určitě z té války se chtěl vrátit domů. A myslím si, že je naší povinností těm vojákům, kteří ve válečném konfliktu padli, kteří tady v Chrudimi na vojenském hřbitově jsou pohřbeni, vzdát čest a hold bezesporu hodně upraveným tímto pietním místem, které na hřbitově u svatého kříže 11.11. bude k dispozici, tedy v den veteránů, v takové kondici, že se Chrudim nebude muset za to stydět.